V rámci celoměstských oslav proběhl turnaj v minivolejbalu Žaček. Nepřízeň počasí donutila domácí pořadatele hrát v tělocvičnách základní školy generála Klapálka. Turnaje se zúčastnilo 7 družstev rozdělených do 2 skupin. Z těch potom zešla družstva finálové skupiny a skupiny útěchy. Naše záběry patřily v finálové skupině. V prvním duelu se utkala děvčata Benátek nad Jizerou v modrých dresech a Příbrami v červeném. Hráčky obou týmů provázela bojovnost a obětavost s touhou zvítězit. Viděli jsme celou řadu útočných úderů a obětovou hru v poli. Hráčky Příbrami zvítězily 2-0 na sety. Další souboj svedly spolu domácí týmy, Kraupy A v zelených dresech a Kraupy B hrající v červeném. Oba týmy si nic nedarovali zadarmo. Povzbuzovány rodinnými příslušníky ukazovali dobré základy volejbalové hry. Bojovali s nadšením, mládí a s vervou. Šťastnější byly hráčky A týmu, které zvítězily na sety 2-0. Jaké bylo konečné pořadí finálové skupiny? Na 4. místě skončili s bramborovou medailí Benátky nad Jizerou. Bronzovou medaili za 3. místo si vybojovali Kraupy B. 2. místo připadlo týmu Kraupy A a zvítězila Příbram. Turnaj ukázal, že i volejbal má nadějnou budoucnost se spoustou nadšených mladých hráček.